si se s tím smíř. Co, holky, já jsem myslela, že mě aspoň politujete a vy tady... Zase ne. Ne, ne. Já jsem se na... Blbej obraz. Víme, co dá. Jsem se tak nastavila úplně... Teď mi to utla. Prostě musíš teď jít za Michalem a zjistit... Co ví? Já nevím, co vím. Vím, že víš, že vím. Ne, já to celý vím, ticho, neříkat nic. Můžeme ještě jednou? Čekaj, otvírá. To je pěkný, co jsi s tím dělala? To naklonila. Čekala, že... Tento pořad sledujte na iPrima.cz přes červené tlačítko ve vaší televizi nebo v mobilní aplikaci iPrima.